Dobrý den, vážení přátelé. Je po víkendu a máme zase pondělí a s ním tu je jako vždy monitor, který se vám pokusí zprostředkovat něco z mediálního prostoru a pokud možno se bude vyhýbat mainstreamu, neb věnovat se plkům a manipulací těch, kteří tuto zemi chtějí zavléci do bezvýhradného područí Bruselu potažmo Washingtonu, nemá příliš smysl, stejně bychom se nic podstatného nedozvěděli. V posledních monitorech jsem se na začátku věnoval díky volbám odpočítávání. Tak tak učiníme i tentokrát. Do konce roku chybí 102 dny a dovoleb 19. A na začátku se budeme věnovat křestnímu jménu. Tentokrát je to Olek, neb ten má dnes svátek. Je nutno říci, že jméno Olek je neobyčejným jménem, které v sobě nese drsnost severu, východní tradice, dokonce i spásu, sílu a zdraví. A tyto vlastnosti se přisuzují i muži, který jméno Olek nosí. Jméno Olek se zdaleka neužívá pouze v češtině, vyskytuje se i na Slovensku. Jméno zná i ruština, němčina, dánština, švédština holandština, francouzština, ale i italština nebo španělština. Mužské křesní jméno Oleg má skandinávský původ, ačkoliv svým zněním milně evokuje původ slovanský. Jméno vzniklo jako odvozenina skandinávského jména Helgi, tedy Helga, zřejmě v ruštině. Jeho významem je svatý, přinášející spásu, přeneseně také zdravý nebo silný, z německého Heilig, svatý. A ženská varianta je Olga. Původem je příbuzné i s již zmíněným jménem Helga. Můžeme dodat, že se nejedná o příliš frekventované jméno, nep v naší republice v oblibě až na 165. místě. Ale dnes slaví svůj svátek i světluše, Což je jméno slovanského původu a jeho daleko častěji používaná varianta je Světlana. Takže se Světluše používá ojediněle. A dnes také slaví svátek Helmut. Ten je pro změnu původu germánského a u nás je v oblibě na 592. místě. Tak to bychom měli dnešní oslavence ale myslím, že je vhodné si ještě připomenout i výročí, která jako by měla velmi úzký vztah k dnešní době. Vypadá to, že se ty dějiny opakují stále dokola. V roce 1633 byl souzen inkvizicí Galileo Galilei. Jednalo se o druhý proces, který proti němu inkvizice vedla byl souzen a nakonec i odsouzen. Trest žaláře mu byl zmírněn na domácí vězení, ve kterém pak byl držen až do své smrti. A za připomenutí stojí i rok 1938, kdy československá vláda během takzvané sudecké krize odmítá požadavek Francie a Německa na odstoupení oblastí českých zemí svíce více než 50% německého obyvatelstva Německu. To by pro začátek stačilo. Teď už se věnujme naší mediální scéně. Na začátku, jako už mnohokrát, si dáme Jana Kambela. Nu, no, znamená ano. Před mnoha lety řekl bývalý spolkový kancléř Helmu Schmidt: V tomto století je v sázce sebeovládání a zachování evropské civilizace. Zcela určitě také věděl, že v 50. letech byly mnohé automobily pravděpodobně postaveny možná i proto, aby se mladí lidé v nich naučili líbat a vyjadřovat cit a lásku. Poté, co začal postsexuální věk, Milenci se považují za partnery v dočasné komunitě pohodlí, aby oheň vášně mohl být uhašen. Romantická komplikovaná láska byla nahrazena modely konzumu, egoismu a pseudozdílení. Člověk se tak pomalu a jistě osvobozuje od zlomeného srdce a pocitu, co je on, rodina a domov. Dnešní dvojdílný příspěvek věnuje několika aspektům vztahu mezi Českou republikou a Spolkovou republikou Německo. Třídenní návštěva německého prezidenta Frank Walter schotí z Chotí Elke v České republice, práce styčné kanceláře svobodného státu Sasko v Praze a podiová diskuze Groschenau dokumentují potřebu a možnosti kvalitního vztahu mezi nerovnými sousedy a současně členy Evropské unie a jejich vztahu s Ruskou federací. Prezident Frank Walter Steinmeier přijel do Prahy 25. srpna. Před odjezdem do Prahy prezident Steinmeier označil svou oficiální návštěvu jako cestu do minulosti. To proto, že vztahy Čechů a Němců nebyly vždy nejlepší. Nyní je prezident ale přesvědčen o tom, že sousedství a partnerství stojí na pevných základech, které neohrozí žádný politický vývoj. Do Prahy německého prezidenta doprovázel mimo jiné i spisovatel Jaroslav Frudiš. Krátce připomínám, že v roce 2018 v Lipsku získal cenu literárních domů za rozvoj česko-německého dialogu. Cenu společně udělují literární domy Německa, Rakouska a Švýcarska. Za knihu Winterbergs Let's Reise, česky Winterbergova poslední cesta z roku 2019, byl nominován na cenu knižního veletrhu v Lipsku v kategorii Beletrie. Je to velký signál, který mluví pro železnici, pro Čechy a pro Němce. Je skvělé si uvědomit, že každé dvě hodiny tady tenhle vlak mezi Prahou a Berlínem jezdí. Takové skvělé spojení nemá každá evropská metropole, řekl ČTK po příjezdu pan spisovatel. Doufám, že ho slyšeli členové všech polistopadových vlád, které doposud nebyly schopny zabezpečit moderní výstavbu železničního spojení se Spolkovou republikou Německo. Doufám, že slyšeli i další slova spisovatele z prezidentovi debaty s Pendlery. Ti žijí ten běžný život česko-německých vztahů vlastně denodenně. Byly to i pro ně strašně zajímavé příběhy, řekl. Osobně si dovoluji doplnit slova spisovatele doporučením návštěvy krušnohorského pohraničí, podívat se do historie privatizace v demokratické České republice a prostudovat si mimo jiné osud a máty, a krajka v Kraslicích, plány na rozvoj lázeňského trojúhelníku s požehnáním UNESCO, Mariánské a Františkovy lázně a Karlovy vary a podobné. Nemohu se zabývat obsahem oficiálních jednání prezidenta Steinmayera, připomínám pouze, že oficiálnímu setkání předcházela pěta v kryptě pravoslavného kostela v Reslově ulice. Prezident Steinmeier navštívil jako první hlava Německa tento národní památník hrdinu Heidechiády. Pokud si dobře vzpomínám, řekl, že si Německo připomíná svou odpovědnost. Připomněl, že kromě atentátníků zemřela i řada dalších nevinných lidí a označil za povinnost, aby bylo současné dobré sousedství posíleno a to hlavně pro budoucnost. Odpovědnost za posílení sousedství pro budoucnost je především spojena s odpovědí na otázku, co je domov. A uvědoměním si, že mírové soužití závisí od kvality vztahů mezi sousedy. Večer ve kanceláři svobodného státu Sasko v Praze 30. srpna. Předpokládám, že čtenář se zájmem o německo-české vztahy si dohledá sám informaci o styčné kanceláři Svobodného státu Sasko, její práci, včetně programu akce uvedené v titulku. Protože není vždy lehké porozumět Sasům, večer zahájil věcný a humorem obohacený projev ředitele styčné kanceláře Svobodného státu Sasko v České republice, doktor David Michel, oslovil přítomné ve svém rodném jazyce a perfektní češtině. Následní projev empatické saské státní ministrině pro kulturu a turismus paní Barbary Klepšové a kulturní část programu byly věnovány podpoře hlavní a aktuální myšlenky večera. Co je domov? Komponované záznamy hudby přírody Saska a saského pohraničí s Českou republikou, jakým je oblast dříve zvaná Česko-Saské Švýcarsko. Doplněné zpívanými a přednesenými texty byly integrovány do přesvědčivě působícího filmového produktu, který bude mít celkem 10 dílů, 10 epizod a album deseti nových hudebních skladeb s názvem Symfonie kultur. Obsah filmu tvoří mimo jiné pohledy do přírody, života, mnoha etnici žijících po staletí v Sasku a zvláštnosti Saska. Ukázku výsledku práce dvou let, který představuje část moderního a srozumitelného produktu, prezentoval mladý umělec Drážďan, hudebník a skladatel Felix Reuber. V rámci akce uvedl první ukázky ze dvou epizod, poskytl exkluzivní pohled na příběh, jak vznikl a pro doplnění zahrál i několik svých sladeb. Epizoda Urnheimat začíná akusticko-kulturní expedici Saskem k původu domova naší přirozenosti, pokračuje setkání s protagonisty, kteří vidí svou práci a tradici jako silně spojenou s prožíváním přírody. Odpovědi například na otázku, jak zní les, umělec hledal na cestě po Saském Švýcarsku, Žitavských horách, Hornoužickém řesovišti a krajině rybníků. V epizodě Serbsi astronávka se ponořil do světa a zvyklostí lužicko-srbské menšiny. Proto představil nejdůležitější festival roku – Velikonoce na koni. Epizodu natáčel během Velikonoc v Rabic, Rosenthal, Schleife, Wittichenau, Radibory a v Lipsku. Bylo proto logické, že o Lužickém semináři krátce se promluvil pan Ondřej Šámek ze společnosti Přátel Lužice. Nadčasová myšlenka projektu dovolila vytvořit dnes již 20 člení kolektiv, obdržel státní podporu a nemám pochyb, že i reálnou naději na mezinárodní uznání již proto, že decentně formuluje aktuální otázky, včetně té, která je obsažena v hymně České republiky, kde domov můj. Projekt nabízí celou řadu částečných odpovědí, které i jednotlivě přesvědčivě vysvětlují význam sousedství a nutnost jeho posílení pomocí sdílení a tolerování různých hodnot Prejeme-li si budoucnost přátelství spolupráci a bezválek. Jinými slovy, vztah se sousedem je mnohem důležitější než vztah s dalekým příbuzným, nebo s pseudospojencem především asymetrickým. Proto si dovolí poznamenat, že na uvedené akci, které se účastnilo cirka 70 osobností, jsem neviděl veřejně známé české, představující například Ministerstvo zahraničních věcí České republiky, obchodní komoru, Čech turism či hrad. Jestliže uvedené instituce někdo na akci zastupoval, omlouvám se. To již proto, že nobody is perfect. A jako host České republice, a osoba s kritickým myšlením vybroušeným v nemalé roli v privatizaci druhé největší německé ocelárny v saském městě Rýza v rekvalifikačním programu BFA Norimberg a investičním Berlíne Treuhand, mám omezenou možnost seznamovat se především s novými oficiálními tvářemi České republiky. To však nebrání mé snaze zbližovat a spojovat lidi různých názorů. Ano nebo ne. Někdy je těžké porozumět sasům a jejich nu. Protože nu znamená jasně ano. Udělejme to takhle. Kdo má méně času nebo dává přednost češtině, může si přečíst prev paní Katy Mejerové. V mládí basistka v pankové kapele Harlequins dnes Saská státní ministrině spravedlnosti a pro demokracii, Evropu a rovnost. Projev, ze kterého cituji, připravila pro plánovanou letní slavnostičné kanceláře svobodného státu Sasko. Česká republika a Sasko prošly těžkými měsíci pandemické izolace. O to více mě těší, že vás i přesto můžeme přivítat na letošní letní slavnosti v naší Saské styčné kanceláři v Praze. Značná omezení pohraničního styku na obou stranách nám ukázala, jak moc jsme závislí na soudržnosti našich zemí, abychom se vyhnuli nepřijatelné zátěži, zejména pro pendlery a přeshraniční pracovníky. Jako předsedkyně konference ministrů a ministrin pro Evropu německých spolkových zemí se proto budu zvlášť muset snažit prohlubovat vztahy mezi Německem a Českou republikou. A tak pro mě má naše letní slavnost moto více soudržnosti, více odvážné Evropy. Styčná kancelář v Praze by ráda propojila Českou republiku a Sasko, propojila lidi a myšlenky a tak přispěla k dalšímu prohloubení našich dobrých sousedských vztahů s vámi ve sjednocené a svobodné Evropě. Mluvme o tom v radostné atmosféře na naší letní slavnosti, na které se představí nejvýchodnější vinařská oblast Německa s městem Radebel a obcí Moritzburg. Velmi se těším na vaši návštěvu. Zájemci o více informací o akci se mohou spojit telefonicky nebo písemně s paní Michailou Kačmárovou. Občerstvení po ukončení večerního programu bylo v lužickém semináři. V jeho zahradě se bude konat i letní slavnost. V den práce nad příspěvkem, to bylo 4. září, se konala valná hromada společnosti přátel Lužice a po jejím ukončení se uskutečnil křest knihy autorů Zuzany Bláhové-Sklenářové a Vojtěcha Kesslera a proti těmto slovanským bratřím teď musím bojovat. Lužičtí Srbové v prusko-rakouské válce 1866. V sále semináře také ke zhlednutí výstava Magdaleny Jančurové, autorky ilustrací, které byly použity v loni vydané sbírce Růměnec broskví autora Jurie Luščanského. Paní Jančurová je mimo jiné autorkou nepřehlédnutelných autorských šperků. Tanec s medvědem v Grosšenau, 31. srpna. Spolek Patrons of the Arts and Science, který založil Dirk Besserer, fotograf a bývalý reporter a vydavatel v Moskvě, známý z dob mého působení jako vedoucí koordinační kanceláře Evropské unie programu TACIS a dnes přítel, organizoval pódiovou diskuzi nazvanou Tanec s medvědem s podtitulkem Jak dále v Rusku a s Ruskem. I v tomto případě se omezím na informaci o motu diskuze a hlavních referentech. Moto diskuze představují citátem z projevu prezidenta Richarda von Weizsäckera. Projev přednesl při příležitosti připomínky úmrtí Friedricha II. Velikého 16. srpna 1986 v Berlíně. Celý referát je k dispozici mimo jiné v knižní formě. Doporučuji studium alespoň citátu, který uvádím v originálu, a vlastním neautorizovaném překladu všem politikům, kteří si sednou za několik týdnů a měsíců dokřecel moci zahraniční politiky Evropské unie včetně České republiky. Takže překlad. Pro Pruského krále byl vztah s Ruskem zcela v popředí, během jeho života mělo Rusko svou novou roli velmoci v evropských záležitostech. Mít dobré vztahy s tímto obrovským sousedem, jehož vliv neustále narůstal, právě kvůli jeho nebezpečnosti se staly pro Friedricha stále důležitějšími, čím déle vládl. Vždy chtěl být přítelem Rusů, ale nikdy ne jejich otrokem. Byl prvním, kdo uznal tento základní imperativ německé politiky. Někteří nástupci udělali to též, a ti, kteří toto porozumění ignorovali, Uškodili pouze vlastní zemi. Jinými slovy, ignorováním a poučováním Ruské federace budou Evropská unie a čeští politici škodit pouze Evropské unii a vlastní zemi. Témata pódiové diskuze byly rozdílné. Jako příklad uvádím Nord Stream 2 a otázku, do jaké míry je Německo suverénní při budování vztahu s Ruskou federací. Za druhé, proč byly rozmístěny tři Eurofightery na rumunském vojenském letišti Konstanta a jak může za těchto okolností připomínající dědictví křížových tažení dojít k návratu mírové koexistence s Ruskem. Za třetí, Rusko mezi Evropou a Ázií a otázka, jaké výhody má nebo může mít současný vztah Evropské unie s Ruskou federací pro Čínu. Za čtvrté, jaké následky bude mít odchod kancelářky Merkel z politické scény na německo-ruské vztahy, když východní výbor německého hospodářství požaduje od budoucí spolkové vlády zlepšení vztahu s Ruskou federací. Za páté, postoj Ruské federace po odchodu Spojených států a NATO z Afghánistánu. Za šesté, scénáře vývoje v Bělorusku a Ukrajině s otázkou, Může podpora Německa pomoci mírovému řešení? A za sedmé, odpovědnost Německa v kontextu mírového uspořádání Evropy a jaké povinnosti a možnosti se nabízejí zahraniční politice Německa po volbách? Částečně odlišné názory referentů na témata současnou situaci v Ruské federaci i jejím dalším vývoji a jeho následky na vztah Evropské unie a Německa s Ruskou federací jsou podmíněny zkušenostmi, které byly získány v různých institucích, časových obdobích a samozřejmě i věkem. Pár hlavních referentů tvořil mezinárodně uznávaný politický a hospodářský poradce, nositel záslužného řádu Spolkové republiky Německo a v neposlední řadě i autor několika knih, včetně biografie Michaila Gorbačova a Vladimíra Putina. Alexander Rahr a profesor Eberhard Schneider, absolvent Fakulty politických věd, filozofie a teologie v Berlíně a Mnichově. Eberhard Schneider je bývalý referent Mezinárodního institutu pro politiku a hospodářství a v neposlední řadě člen poradního centra Evropské unie v Bruselu. Profesor Schneider, se kterým mě pojí některé vzpomínky na dobu mého působení v Evropské komisi vedoucí koordinační kanceláře programu TACIS, je autorem 11 knih, 110 vědeckých příspěvků zveřejněných v časopisech v Německu, Velké Británii a Ruské federaci. Program moderoval profesor Wolfgang Uhr, známá osobnost technické univerzity v Dážďanech. Závěr. Předpokládám, že uvedená témata v příspěvku a další vyplývající z historie německo-českých vztahů mohou být i v současné politické a mediální situaci v České republice a s ohledem na blížící se předsednictví České republiky v Radě Evropy, kterého se Česká republika ujme 1. července 2022, akceptována a diskutována. Proto v druhé části příspěvku představím osobní návrhy na reálné řešení jednoho z problémů Krušnohorského pohraničí ve spolupráci se Saskem a organizaci pódiové diskuze s českými a německými referenty, kteří mi v Grosschenau přislíbili účast. Návrhy jsem ochoten a schopen nemateriálně podporovat, aby privátní aktivity ideálně sládní materiální podporou přesvědčivě dokázaly, že posílení sousedství České republiky a svobodného státu Sasko, potažmo i Spolkové republiky Německo, není pouze hrou se slovy, slovním spojením a předmětem projevů a politiků, ale příležitostí pro občany dokázat schopnost vzájemně výhodně konat a žít v přátelství se současným využitím zácných událostí, které představují změna kancléře v Německu, ekonomicky úspěšný soused Sasko, a politicky anesteziovaná Česká republika. Tak tady pro dnešek skončil Jan Campbell. Já vím, bylo to trochu dlouhé, ale pokráčit se to prostě nedalo, protože jinak by to všechno ztrácelo smysl. Vztahy mezi Čínou a spojenými státy nejsou nijak idylické. No a teď se ještě vyhrotí, protože obchodní válka je obchodní válka. Jen si to poslechněte. Mám tu článek Gordona Changa, Čína zruší Američanům Vánocem. Gordon Chang je autor knihy Přicházející kolaps Číny, významný spolupracovník a člen poradního sboru Gatestone Institute, jehož jméno již znáte z předcházejících monitorů. Překlad přinesl pokec 24. Ne, paní viceprezidentko, změna klimatu nemá se současnými narušeními dodavatelských řetězců téměř nic společného. Existuje mnoho faktorů, například dlouhodobý přesun výroby do východní Asie. Kromě toho existují i krátkodobé problémy, jedním z nich je problém přepravy prázdných kontejnerů. Je nabílení, že maloobchodní ceny v Americe půjdou nahoru. Pokud jste manažerem přepravy pro Apple, je vám to celkem jedno, protože dodatečné náklady na dopravu jsou u iPhoneu zanedbatelné. Dodatečné náklady však nejsou zanedbatelné, pokud dovážíte větší výrobky. Například 12-metrový kontejner pojme 20 pohovek, řekl Gatestoneu generální ředitel společnosti Ward Home, Jonathan Bass. Dramatický nárůst přepravních cen odeslání kontejneru přes Tichý oceán na východní pobřeží Spojených států nyní stojí kolem 25 tisíc dolarů a každou pohovku z Číny to dnes prodraží až o 1625 dolarů. Kvůli zvýšeným nákladům bude tento nábytek pro většinu spotřebitelů nedosažitelný. Jonathan Bass má jako zastánce onshoringu. Onshoring je proces přemístování výroby a pracovních příležitostí zpět do USA. Řešení. Vzhledem k nákladům na dopravu a dalším faktorům, které vůbec nejsou dočasné, by bylo levnější vyrábět pohovky i jiné věci v Severní Americe. Přesun výroby zpět do USA by nejenže dal práci američanům a přinesl prosperitu zpět domů, ale navíc by Američané přestali financovat nepřátelský čínský režim, který mimo jiné nedávno označil Spojené státy za svého nepřítele. Pamatujme si, každá jedna pohovka, kterou si Američané koupí z Číny, poskytne čínskému režimu peníze na vývoj biologických zbraní. Výstavbu raketových sil a vývoj dalších prostředků k zabíjení Američanů. Každá pohovka, kterou vyrobíme na naší straně Tichého oceánu, přispěje k obraně naší americké republiky. V Americe budou letos zrušeny Vánoce. Narušení dodavatelských řetězců v Ázii způsobí, že děti nenajdou pod vánočním stromečkem žádné hračky. V důsledku mnoha faktorů se ceny dopravy raketově zvýšily. Například náklady na přepravu kontejnerů přes Tichý oceán se za poslední rok zvýšily o více než 500 Někdo rychle zavolejte Santovi. V Americe budou letos zrušeny Vánoce. Alespoň to na své cestě po jihovýchodní Ázii naznačila viceprezidentka Kamala Harris. A má pravdu, regály v obchodech byly začátkem tohoto roku v Americe prázdné a se vší pravděpodobností budou znovu prázdné kvůli mimořádným narušením dodavatelských řetězců v Číně a ve východní Asii. Současná situace se dá řešit. Kamala Harris však o tomto řešení ani nepípla a globální elity jej nesnáší. Aktuálně vše nasvědčuje tomu, že pokud chcete svým dětem dát pod stromek hračky, tak je možná již nejvyšší čas je koupit, protože jejich dodávky se mohou spouzdit o mnoho a mnoho měsíců, řekla Harrisová u kulatého stolu s obchodními lídry v Singapuru 23. srpna. Mnoho lidí má teď problém. Proč budou americké děti osvácí zklamané? Velký podíl na tom samozřejmě má i klimatická krize. Prohlásila Kamala Hrysová. Vezmějme v úvahu silnější tajfuny, které narušily námořní trasy, a vzestup hladiny moří, což ohrožuje přístavní infrastrukturu. Je zde mnoho problémů, které tato narušení způsobují. Ne, paní viceprezidentko, změna klimatu nemá se současnými narušeními dodavatelských řetězců téměř nic společného. Existuje mnoho faktorů, například dlouhodobý přesun výroby do východní Asie. Kromě toho existují i krátkodobé problémy, jedním z nich je problém přepravy prázdných kontejnerů. A dalším vyníkem je varianta Delta. Nová vlna COVID-19 v jeho východní Ázii vedla k lockdownům v Thajsku, Malajzii a Vietnamu. Například v Hočiminově městě nařídili úřady obyvatelům, aby se od 23. srpna nehýbali z místa. V celé Číně lockdowny uzavřeli továrny, zastavili nákladní dopravu a ochromili přístavy. V květnu COVID-19 uzavřel šenčenský přístav Jenčien, třetí největší přístav v Ázii. Úředníci 11. srpna uzavřeli terminál Meishan v přístavu po Chouchan. Přes terminál Meishan přitom prochází asi pětina nákladů v třetím nejrušnějším kontejnerovém přístavu na světě. Uzavření terminálu Meishan se dotkne zvláště amerických spotřebitelů, protože přepravci používají přístav Ning po Choušan k nakládce zboží pro americký přístav Long Beach. Uzavření terminálu navíc nemohlo přijít v horší chvíli. V srpnu zde totiž vrcholí expedice zboží pro Black Friday, který v USA následuje hned po dni díku zdání v listopadu. V důsledku mnoha faktorů se ceny dopravy raketově zvýšily. Například náklady na přepravu kontejnerů přes Tichý oceán se za poslední rok zvýšily o více než 500 Spotová cena. Cena odrážející aktuální ceny dopravy kontejnerů z Číny na východní pobřeží USA byla v prvním srpnovém týdnu 20 804 dolarů. Ještě 27. července přitom byla pod 11 000 dolarů. Tyto faktory změnili globální kontejnerovou dopravu na vysoce narušený text s nedostatečnou kapacitou na kterém si přepravní společnosti mohou účtovat čtyř až desetinásobek násobek běžné ceny za přepravu nákladů, řekl Filip Damas z námořní poradenské firmy Dravery s odkazem na tajfuny a pravidla zaváděná v důsledku COVID-19. V lodní dopravě jsme něco takového nezažili více než 30 let. Nezdá se, že by vysoké náklady na dopravu byly jen dočasné. Filip Damas očekává, že extrémní ceny budou pokračovat až do lunárního nového roku, ale někteří odborníci předpovídají, že budou pokračovat nejméně do konce roku 2022, protože u řady lodí probíhá přestavba. Přestavba přecházející od spalování mazutu na spalování čistšího zemního plynu a nafty. 20. srpna jsme zaznamenali historicky vůbec nejvyšší počet lodí čekajících v kontejnerových přístavech v Los Angeles a Long Beach. Narušení dopravy kontejnerů tím však nekončí. Je tu další masivní dopravní zácpa, která zadržuje ještě více nákladu, informovala společnost Freight Wives. Narušení v sektoru lodní nákladní dopravy je přitom ještě horší Částečně také kvůli přísným čínským pravidlům uplatňovaným v současnosti s COVID-19, a to zejména karanténách lodivodů. Nick Ristik, analytik suchého nákladu ve společnosti Bremer Shipbroking, uvedl, že v polovině srpna čekalo ve frontách po celém světě 1692 přepravců s celkovou přepravní kapacitou. 142 milionů tun. To byla historicky nejvyšší známá úroveň, meziročně se zvýšila asi o 15%. Je nabílení, že maloobchodní ceny v Americe půjdou nahoru. Co se s tím dá dělat? Během cesty Kamaly Harris Bílý dům oznámil, že Americké ministerstvo obchodu a Singapurské ministerstvo obchodu a průmyslu vytvořili partnerství, za účelem posílení odolnosti dodavatelského řetězce. Na tento problém Kamala Harris během své návštěvy v Singapuru neustále upozorňovala a dokonce na toto téma diskutovala s premiérem Lee Xin Longem. Pandemie v našem systému odhalila řadu vad, selhání a tehlin, řekla Harrisová při setkání s premiérem Lee. A tato krize nám teď dává příležitost skutečně najít řešení dlouhodobých problémů, kterým čelíme. Jonathan Bass má jako zastánce onshoringu řešení. Vzhledem k nákladům na dopravu a dalším faktorům, které vůbec nejsou dočasné, by bylo levnější vyrábět pohovky i jiné věci v Severní Americe. Víceprezidence Kamale Harrisové, která věří, že téměř všechny světové problémy souvisí se změnou klimatu, by mělo toto řešení vyhovovat, protože by se v důsledku snížení objemu dopravy přes tichý oceán snížili emise uhlíku. Nákladní lodě uvolní do moří a oceánů každý den tolik energie, kolik by se uvolnilo ze čtyř jaderných bomb, poznamenal Jonathan Bass. A co my? Nás se to netýká, když máme hlavu zabořenou až po ramena do rektu střídavě Bruselu a Washingtonu. Je třeba vzít v úvahu, že na světě je už snad jen jediná země, kde se něco vyrábí. Možná to bude znít směšně, ale k nám se z Číny dováží i lopaty a zahradní kolečka. A ještě jednou z pokecu. Demokracie je v Rusku. Gérard Depardie v Paříži hlasoval ve volbách do státní dumy. Francouzský herec Gérard Depardie, který má ruské občanství, hlasoval ve volbách do státní dumy na ruském velvyslanectví v Paříži. Hlasoval jsem, protože je to moje povinnost, citovala herce agentura TAS. Poznamenal, že ve Francii hlasuje jen zřídka. Ale v Rusku volím. Věřím, že v Rusku je demokracie, dodal herec. Na začátku jsem tady měl česko-německé vztahy. Tak se podívejme, co u těch našich sousedů v Německu, co se děje. Dejme si něco ze země, která v minulém století, ale jak vidno i v tomto, proslula demokracií, rizí demokracií, z Německa. Na necenzurované pravdě se můžete dočíst, že německý výrobce ovocných nápojů nabízí své výrobky v lahvích s programem politických stran. Řetězec EDEKA odmítl prodávat lahve s programem AFD. Ti, kdo o sobě tvrdí, že jsou jediní demokraté, jsou ve skutečnosti zastánci absolutní totality. V naší politické scéně jsou to probruselské strany, které neustále sami o sobě prohlašují, že jsou jediné demokratické strany, přičemž tuto mantru donekonečna papouškují i mainstreamová média. Už nálepkování některých stran co by stran nedemokratických jen z důvodu odlišných názorů, Ukazuje, že jsou tyto nálepkující strany sami zastáncem jediné povolené ideologie a názoru toho jejich. S demokracií tak nemají nic společného, snad jen to, že ji mají plnou hubu. Ovšem, situace je stejná i v dalších evropských zemích, včetně Německa, kde budou parlamentní volby 14 dní před českými. Do kampaně se předčasem zapojil i výrobce ovocných šťáv. Který zcela demokraticky na obalech svých limonád představil programy všech parlamentních stran, tedy včetně AFD, kterou ostatní strany nálepkují za stranu ultrapravicovou a nedemokratickou. Před německými volbami zveřejnila značka ovocných šťáv na svých lahvích výňatky z politických programů hlavních kandidujících stran. Koncem minulého týdne však maloobchodní společnost Edeka odmítla prodávat výrobky, které prezentují myšlenky pravicové strany AFD. Volby dorazily na pulty supermarketů, oznamuje Špígo s odkazem na kontroverzi a ptá se, má volební program AFD místo na láhvi ovocné šťávy? Před zářijovým hlasováním výrobce džusů Smoothie True Fruits skutečně vytiskl na etikety lahví svých výroků výňatky z volebních programů sedmi hlavních stran, kandidujících v boji o Bundestag a doprovázený hádankami. Iniciativa, marketingový kousek, který měl být šťavnatý, nepotěšila německý supermarket Edeka. Supermarket neocenil, že AFD byla na stejné úrovni jako ostatní strany, uvádí hamburský týdeník. Doma nemá krajní pravice na poličce co dělat, napsalo vedení supermarketu Edeka na Facebooku poté, co z obchodů odstranili láhve z AFD. True Fruits odpověděl, že neschvaluje program AFD, ale že vzdělání a bezplatné informace pro občany jsou jeho prioritou. Podle německých novin by se případ neměl příliš dotýkat společnosti s ovocnými šťávami, která je na skandály zvyklá, v minulosti byla společnost True Fruits opakovaně obvinována ze sexismu a rasismu kvůli svým reklamám. V roce 2016 město Mnichov zakázalo zobrazování kampaně této značky, neboť prý byla ponižující pro ženy. Nichola Slekrů, jeden ze zakladatelů společnosti, označil opatření za cenzuru. Firma našla skvělý způsob, jak upozornit na AFD. Předpokládám, že sami tuto politiku podporují už vzhledem k tomu, že i tato firma na výrobu limonád se dostala na praníř současných ideologů. Máme před volbami a tak se podívejme, co se u nás děje. Podívejme se na jednu ze stran, jejímž úkolem je přeformátovat naší společnost. Blbost pirátů je nekonečná tentokrát v oblasti školství. Bartoše z Karibiku hlídají během volební kampaně dva bodyguardi. Seznam zprávám to potvrdila mluvčí pirátů Karolína Sadílková a víte, že se ani trochu nedivím, že má Ivan strach, aby někde nedostal na budku. Já na jeho místě bych raději vůbec nevycházel z domu, do futer bych si nainstaloval pancéřové dveře a do oken bříže a neprůstřelná skla. Co se týče stupidity a úchyláren, piráti jsou naprosto bezkonkurenční. Naposledy přišli s horkou novinkou reformy školství. Školní svačenářky sice nebudou dětskám prodávat koláčky z marihuany, jak jsem si původně myslel, ale je to něco podobně obskurního. Piráti spolu s experty stan uvažují o novém typu střední školy, který by kombinoval gymnaziální a odborné i učňovské vzdělání. Podobný experiment už kdysi si rozjeli komunisté, když do osnov gymnází ve Velkém zařazovali povinné předměty jako stavebnictví, elektrotechniku či ekonomii. Byl to samozřejmě propadák desetiletí, protože gymnázia bez tak nemohla konkurovat odborným školám a studenti, kteří šli na výběrovou střední školu s úmyslem pokračovat na vysoké, byli tímto kočkopsem znechuceni. Představte si, že si během studia na gymnáziu musíte dobrovolně, povinně prohloubit své odborné znalosti třeba z oboru pekařství. Jak zbytečné, že? Co by potenciální pekař-gymnazista si sice budete umět přečíst Vergília v originále, ale nerozeznáte mouku od moučného červa a kvasnice od kvasinkové infekce. Nebo to bude naopak. Sice budete vánočky a housky splétat velmi sofistikovaně, ale pokud byste náhodou chtěli jít později na vysokou, dřív než vy se tam dostane kdejaký maturant zbytečného učebního oboru typu historie plavání nebo gender včera, dnes a zítra. Fakt neznám moc gimpláků, kteří by šli na školu s tím, že se z nich jednou stanou dobří instalatéři. Hybridem gimplů a odborných škol bychom dosáhli toho, co napadne každého normálního člověka, kromě pirátů. Úroveň gymnází tím značně klesne a odborným školám respektive trhu práce to nijak nepomůže. Je to prostě stejná blbost jako státní maturity, nehledě na to, že si to vůbec nedokážu představit z technického a personálního hlediska to jako budeme v objektech gymnázií případně stavět pekařské pece nebo budovat dílny pro budoucí instalatéry. A učitele odborných předmětů taky nerostou na stromech, že? Proč tohle všechno? Pro boha, když už to jednou stejně zkrachovalo, jak stánek s pískem na sahaře. Školský dort pejská kočičky podle pirátů nemá nejmenší šanci na úspěch, budou to jen další vyhozené peníze a další výsměch Pirátostánu občanům této země. Ještě pár takových drzých nesmyslů a Bartošovi nebude stačit ani 50 člená ochranka. A teď je na řadě jedna nádherná perla, která září v Bruselu. A původem je z českých luhů a hájů. Jourová se vyjádřila. Stále a pořád opakuji, že nechci chodit do mainstreamových médií, že chci od nich dál, protože se z nich stejně nic nedozvím. Ale stále se mi to nějak nedaří. Jenže co mám dělat, když si otevřu net a z hnojometu zvaného seznam zprávy se na mě šklebí titulek. Jourová, vláda ANO SPD je nepřijatelná. Nový kabinet má mít autoritu v EU. Tak jen v krátkosti, bez toho seznamového balastu. Prostřednictvím Evropské unie, které Česko čeká v příštím roce, neznamená jen to, že Češi budou více vidět v Bruselu, ovlivní i politické dění doma. V roce 2009 během předsednictví EU padla předčasně vláda. Členské země 27 se střídají v řízení Evropské unie už více než 60 let, ale ještě nikdy se do jejího čela nedostali politici, kteří chtějí Euroku rozložit a vyvést z něj svou zemi. Toto prvenství si může připsat Česko, pokud by ano vládlo s SPD. Takovou koalici o víkendu připustil předseda poslanecké sněmovny Radek Vondráček. Zcela ji ale odmítá jiná členka hnutí a vlivná Češka v Bruselu eurokomisařka Věra Jourová. Ta zároveň seznam zprávám řekla, že se hodlá v českém předsednictví EU angažovat, jak jen jí to její role v Evropské komisi dovolí. Ta představa je pro mě naprosto nepřijatelná, řekla seznam zprávám Jourová na dotaz zda by ano mohlo vládnout z SPD, obzvláště v časech českého šéfování EU. Ráda bych viděla takovou vládu, která by posílila autoritu Česka v EU. Je to náš národní zájem a unikátní příležitost. Doufám, že po volbách bude vláda rychle nominována právě i kvůli nadcházejícímu předsednictví, dodala Jourová. Pokud by ano naslouchalo Jourové, Nemělo by dle aktuálních předvolebních průzkumů jinou šanci udržet se ve vládě, než přemluvit ke spolupráci některé ze dvou opozičních odpůrců koalici spolu či Piráty a starosty. No, já si zase myslím, že pokud má mít český kabinet v EU autoritu, je třeba vyměnit některé europoslance, jí nevýjímaje. A Bože, chráně nás, jak říkáme my ateisti, aby si její vlhké sny naplnili. Když se stala eurová poprvé eurokomisařkou, tak tvrdila, že nejde do Bruselu za nás, za občany České republiky, ale za Evropany, to jest euroobčany. Podle toho vypadá většina jejího chování a vyjadřování. Ona nezná výsledek voleb a už lajnuje, kdo s kým může a kdo s kým nemůže. Jak si vůbec může dovolit z pozice představitelky EU kecat veřejně do voleb u nás? Má jeden svůj hlas a ten může dát komukoliv. Toť vše. Nepřipadá vám to jako ovlivňování voleb představitelkou EU? Myslím, že její chování a vyjádření je naprosto nepřijatelné a je zahranou. Asi nějak moc pila ta děvenka bruselský Red Bull a narostla jí křídla. Měla by jí být přistřižena, a to pěkně sofort, jak by řekli její nadřízení. Jestli se premiér za tohle od té jourové dovoleb veřejně nedistancuje, tak si mohu o to víc myslet, že je ještě větší srap, než se o něm vykládá. Na druhou stranu, mějme pro ní pochopení. SPD jako jediná byla proti prodlužování nouzového stavu, je pro podporu pracujících rodin, zdůrazňuji pracujících rodin, a je, což je stále markantnější, demokratičtější, než rádoby demokratické strany, které to mají i v názvu, což jim slouží jako mimikry. SPD nám chce umožnit také demokratické referendum. Je přece jasné, že ostatní nám toto referendum nejen neumožní, ale ani nenabídnou, protože by to mohlo dopadnout tak, že by to milé věrce mohlo být nemilé. Z jeho vyjádření přímo čiší slouhovství a strach, že by to mohlo znamenat odchod z EU. No a její odchod z vypolstrovaného křesla u žlabu naplněného rajskou manou. No řekněte, kdo by za takové místo u takového žlabu nebojoval? Teď už jen zbývá, aby tahle celou vahou své osoby demokratka prosadila v Brusele internaci potenciálních voličů SPD a některých dalších skupin podezřelých živlů do speciálních táborů, aby nekazili dobré jméno České republiky. To by bylo k plné spokojenosti Jourové a spol. Zcela jistě by se toto opatření dalo hravě zdůvodnit ochranou demokracie před nezodpovědnými voliči, kteří dosud nepochopili, že jejich volební právo končí tam, kde začíná dobrá pověst republiky v Bruselu. Blížíme se k závěru. Tady je poslední příspěvek. Lepší orat, nežli něco zvorat. Tak jsem nazval dnešní a pozor nikoliv nekorektní fejeton, kterým dnešní monitor ukončím. V sobotu jsem se obrovským obloukem vyhnul Praze. V ní a ve středočeském kraji opět piráti a jim zpřízněné duše předvedli, jak by to vypadalo, kdyby se jim čirou náhodou podařilo zmocnit vlády v této zemi. Praha je prakticky neprůjezdná, Kvůli tomu, že ji nechali piráti z magistrátu naprosto nesmyslně rozkopat, a to tak, že se pomalu nedají najít objízdné trasy. Řekl jsem nesmyslně, Otázkou ovšem je, zda ty nesmysly nejsou záměr. Ďábelský záměr. On je totiž většinou ďábel ukryt v detailu. Takže piráti z neprůjezdní Prahu tím, že ji rozkopou, a ve zbytku ještě trochu průjezdných ulic počmárají silnice tak, že i dopravu tam umrtví. Do toho všeho udělají uzavírky, které zastaví auta, aby se cyklisté mohli po Praze nerušeně prohánět, jako v sobotu, a totež ve středočeském kraji, kde se některé silnice severozápadně od té stověžaté rozkopaniny nehnuli několik hodin. A pak prohlašují, že automobilová doprava způsobuje kolaps, a budou se muset provést restrikce vůči řidičům, zejména pak osobních aut. Tím se rozumí zakázat soukromou osobní dopravu, samozřejmě s výjimkou pumpičkářů. Ale vrátím se na začátek. Vyhnul jsem se obloukem Praze a vydal se na mistrovství Ústeckého kraje v Orbě už pátý ročník, který pořádal spolek podřibských oráčů a spolek pro Orbu České republiky ve spolupráci se zemědělskou společností Kluk Dušníky a záštitu tomu poskytlo město Roudnice. Vážení, to je hotový balzám na duši vidět, jak na poli přilehlém k dálnici D8 závodí traktoristé. A tyhle závody nejsou jen nějakou poutovou zábavou. Tady se oře dle pravidel Světové oráčské organizace a je hodnocena sborem fundovaných rozhodčí, kteří sem přijedou ze všech koutů České republiky a většina z nich rozhoduje v nejvyšší národní soutěži mistrovství České republiky v Orbě a někteří hodnotí dokonce i na mezinárodních soutěžích mistrovství Evropy a mistrovství světa. V našem případě bylo oráčů závodníků 22 v pěti kategoriích a soutěž byla dvoudenní tréninky, samotná soutěž a hodnocení. Na dvoustech metech čtverečních pro každého. Zkrátka závody tak, jak mají vypadat. Prostě paráda. Jenže tady člověk vidí, že to není jen zábava, ale tvrdá práce. Ono totiž se řídit pluh není žádná sranda. Ale kdo umí, ten umí. A jak se říká, komu čest, tomu čest. Je to práce, práce, bez které by se lidé neobešli, i když si mnozí myslí, že mléko se dojí z krabic v supermarketu, jablka rostou v bednách tamtéž a chleba, chleba ten sám padá z pece. A co víc, diváci měli možnost vidět stroje jak moderní, tak i veterány, protože sledovat při orbě traktory různých značek, například Svoboda z roku 38, nebo Škodovku ze 30., či zetory všech možných typů počínaje legendární 25 a pak jejími následníky je zážitek sám o sobě. A byly tam k vidění i východoněmecké Forschrichty a multifunkční RS09 GT122. A jestli si někdo myslí, že pluch je jen jeden a vypadá jako ruchadlo bratranců Veverkových, tak se krutě mílí, i když asi nebudu daleko od pravdy, když řeknu, že jsou i tací. Tak jen pro doplnění. Lemken, Ross a Becher nejsou značky alkoholických nápojů, ale typy pluhů. Jen mě tak při sledování těch traktorů napadlo, co bude tahat ty pluhy a ostatně další zemědělskou techniku, až ti šílení ekoteroristé, pokud dosáhnou svého, budou mít všechno na baterky. Možná, že se zase vrátíme ke koním. Mimochodem, Pár jich tam byl též. A nebo do těch pluhů zapřáhneme elektrické kloběžky. Ovšem, jak to tak vypadá, vrátíme se k onomu zmíněnému ruchadlu bratranců ve Verkových. A jen závěrem tohoto krátkého povídání. S oblibou je používáno podporu svého šerifa, zdravíme hasiče, zdravíme zdravotníky a spoustu dalšího. Myslím, že bychom měli na autech vozit samolepky už si dnes snídal, tak běž pozdravit svého zemědělce. Bývá zvykem, že každý monitor končím písničkou k některému z témat. Zcela výjimečně to dnes není spojeno s nějakou jedovatostí. Tentokrát závěrečnou písničkou vzdávám hod traktoristům a zemědělcům vůbec. A jsme na konci. Jako vždy v pondělí touto dobou. Ovšem ještě než předám rozhlasové vlny Vladimíru Kapalovi, chtěl bych vám říci, že až ten skončí, což bude o deváté, tak budete mít možnost slyšet třetí část knihy Tomáše Kašpara Očkování, hrozba nebo záchrana. To, co je v této poměrně útlé knižce napsáno, si autor nevycucal z prstu. Všechna tvrzení, která jsou zde uvedena, mají svůj odkaz na zdroj a ten zdroj není tzv. agentura JPP, to jest, jedna paní povídala. To už je pro dnešek z monitoru studia Kalich svobodného rádia definitivně všechno. Takže od mikrofonu se s vámi loučí Ivan Votava a ve čtvrtek zase. Nashledanou.